Takže já zdravím všechny, zdravím vás u dalšího dílu Starského hače, který už jsem teda dlouho nenahrával, protože jsem to nahrával vlastně dokupy a teďka to nahrávám jako šestý video, co myslím bude, takže vy jste minule brečeli, že nezbírám ty klíče, takže to vám tady chci ukázat, že jsem pozbíral teďka všechny klíče, abyste měli radost. Akorát teď teda nevím, jak dosáhnout ty dodávky, protože fakt klíče jsem zebral úplně všude a dodávku nemám. Ale nevadí, takže my půjdeme na další misi, abychom to měli nějak odbitý. Takže vidíte, mám takové odznaky a teďka pojedeme teda další misi, teďka teda tu čtvrtou, jo, si jo. To je tady taky klíčky všechny zebraný a teďka tu čtvrtou misi. Place your bets, gentlemen. Nah, lady, we're just cashing in. Tady to je asi hrozně nahlas teda, ale... Just put the bread in the bag, nice and easy. Hey! Down. Let's get out of here. Pěkně. Várnou teď prase. No, doufám, že teďka ten zvuk, jo. Teďka je zvuk v pohodě, já jsem ho nastavoval asi fakt, já nevím, 15 minut. Ono to různě padalo a pak tam vůbec nebyl a takhle, takže... Takže takhle. My si vůbec neznám. Hraju to teda... Já kdysi jsme to s bráchou dohráli, ale to už je hrozně dlouho. Takže... hrál jsem jako víc těch misí teďka, hustě. Pěkně, VR-ko jsme sebrali. Tak, ještě majáček. Ty vole, jsem přesně čekal, že tam vyjede. Mám to teďka trošku, hledy, kdo to střelíme. Jo, paráda. Sebrali jsme i kartičku. Jsme docela dobrý. To je to takhle zátrasa nějaká, nebo co to je zač. Takže VR-ko zase seberem a oni jeli tady tudy. Takže musíme jít takoby za nima. Doufám, že to teda nebude moc sekat, já to nahrávám jako na 1280x760 to je, nebo kolik je to, ježiš, promiň. Kolik je to rozlišení, aby to jako mohlo být prostě velký. Já jdu za nima, ale oni jsou nějaký rychlý moc. Nějak nezdá tohle. Takže musíme to asi poslední, se tady asi žádná zkratka nevede. Opět jedeme se svým vysněným Fordem Gran Torino o výkonu asi úctyhodných 20 koní, které jsme neměli, ale tady jsme měli zatočit, že jo. Ale neměli, dobrý. Můžeme jít rovně. To je docela dobrá známka. Tyjo, teďka jako oni jdou kam. Oni jeli po tom mostě tady, nebo co to je tohle? To? No, tak jdeme prostě takhle po těch tečkách. Tady asi teda, počkat, tohle seberu. Bych toho měl co nejvíc, ty vole, autobus nám jede do cesty, jo. Nějaký ožralý řidič, ne? Pečka, to jsem malým přel člověka, nebo já jsem ho přel možná úplně, nevím. Tak, musím říct, že už jsem se to trošku jako naučil hrát, třeba když tak vám vyjíždí nějaký líček do cesty, tak jako, že si všimnu, že jo. Ale tady už máme šípečku, takže už to bylo tam někde jede. Jsem zvědavý, jak se to bude teďka sekat, protože jo, my jsme tam museli jako jenom dojet, ono se ještě nic nestalo. Teďka to jede asi nějakých 30 FPS. To je docela bída teda. Tak při nejhorším budu muset snížit to rozlišení. Protože by se to tak nekousalo. Třeba z Call of Duty teďka, co jsem nahrál, tak nebyl problém. Tam to šlo jako dobře. Ten double damage by se ale hodil docela. Ty jo, teďka tady přejdu milion nevinných lidí. Já mám double damage, tak dobrý. No tak prostě tam můžu kropit takhle. A on tam, nebo on to je jako plný peněz a ty peníze tam jako nejsou, tak to je dobrý. No je to obrněná dodávka, ne, pokud jim... Taková vždycky byla v San Andreas, co to mám. Nestřílej po mně, protože mě to brzdí. Tady si můžete všimnout, teda když oni do vás střílej, tak to zpomaluje auto. Když mají silnou zbraně, jako teďka mají třeba brokovnici. Ale normálně je to jako vidět, že prostě on do vás střelí a jste fakt o kousek pomalejší, takže to není, musíte prostě sejmout co nejdřív, abyste mohli jít za nima. I když jako jim teďka třeba stíhám, jo. Teďka třeba, to se dalo vzít ten štít, já jsem ho teda nasebral. A ten vás taky chrání před těma nábojnicema, který z nich lítají. Tady by mě teda ještě zajímalo, tam byl nějak ten Gabriel, ve kterém unesli nějakou tu ženskou, takovou tu blondýnu, ale... Jo, to hází drifty. Ale nevím jako kde zůstal ten kabriolet. Nevím teda, jestli má cenu s takovýmhle autem bourat do jejich. Nebo do jejich, do toho co ukradli.
Tady jsem ho málem pěkně otočil. 297 diváků. To je skoro jak odběratele na YouTube. Taky přibývají, ubývají. Teďka třeba naštěstí přibývají. Já mám i tu turbo sebraní, tak to je dobrý, to můžu zase navat. Tady jste si třeba mohli žemnout, že to auto to zpomaluje, prostě je to jako vidět. Tak, teďka se pojede teda nevím kam. Čekal jsem, že pojede rovně přes ty skla. Nakonec ne. Jo, co děláš? No, mám nejradši, když on jezdí. Jako když jedou rovně třeba, tak budíš, ale když on klíčkuje ze strany na stranu a teď těma kolama zaláčí. Přesně, to vidíte třeba teďka, jo. Jak prostě, kdyby vůbec nevěděl, kam jede. On má si nakorigovanou nějakou trasu a podle tý se musí jako držet, ale... Teďka by mě ještě zajímalo, jestli sundáme jenom tyhle, nebo jestli budeme muset hodnit ten gabriolet. Někde, opozor, nějaký speciální event tady. Hoši, tak to jde. On to jako objel, jo. Tady je. Židák. Tak. Tady se snažím jako střílet na to červený, když prostě jako máte zaměřeno naplno. Ono to pak dává větší poškození a přibývá za to i víc času, co jsem si všimnul. Ale ne vždycky to úplně jako jde. Někdy to prostě se nedá. Jinak ještě taková informace, stáhnul jsem si virtuální XPčka. A mělo by se to dát využít, hej hustí. Jo, to tady dělají co, nevím. Mělo by se to dát využít na to, že mělo by se na tom dát rozjet, ježišmarja, jsem zprasil teda. Mělo by se na tom dát rozjet King of the Road, což na to bych docela gameplay nebo let's play udělal docela rád, protože to je parádní hra úplně. Pěkně ho to odhodilo. Tyjo, tady bych mohl sbírat ty VR-ka. To jsme měli hodně diváků. Tady teďka skočím jako do čeho, ej bouchačka! To by se možná mohlo hodit, ale... Paráda. Takže auta se nám teda hulí, jak můžete vidět. Protože jelikož to nás střílej pořád. Tam je klíček nahoře, já jsem ho nesebral, no, tak to musím příště. To bude asi ta dodávka, tohle cesta. To byla asi ona. Gun Jam. Takže jsme to zvládli asi. No, takže... Borka tam není, jsme zjistili, takže ji musíme ještě někde najít. Takže teďka budeme právě honit, ty vole, tam se nedá skočit, aha. Teďka budeme po městě prohánět ten gabriolet. A myslím si, jestli my dřív nesešrotujeme auto, to by bylo docela fail, takový. Hlavně mě teda zajímalo, kudy já jako vyjedu, tamhle by to možná šlo skočit. Já se potřebuji někudy dostat na cestu, že jo? Tady by to šlo, tady to bude. Takže parádní věc. Gabriolet zatím v nedohlednu. Teď si to smačí, o, promiň, jsem nechtěl. Tohle se bude hodit, tohle možná taky, když ono nám to... A, jeden blbě. No, to jsem se teda otočil jak prase na tu ručku. Tohle jde někde tamhle. Teď se bohužel nedá žádnou uličkou, to asi projet. Tak, teďka to jen takhle. Přejedeme asi 6 lidí, dobře, 4. Ten super grip, ten se asi nebude až tak hodit, ale vemu ho. Tak, štíty a VR-ko se bude určitě hodit. Tady to nejde projet, takže musíme tudy. Nebreč, prosím tě. Hele, tamhle je. Takže, teď jsme svýmu autu hodně pomohli. K tomu, aby nás někam dovezlo. No, spíš ani tak ne. Já teda nevím, jestli naše auto může schořet taky, ale... Myslím si, že asi když může jejich, tak naše asi taky. Když se nám z toho hulí teda. Já tam teda nevidím vůbec tu ženskou. Takže oni někam bez tak uklidili. Bych chtěl nějakou bouchačku, jo. Hele. No, to si uškodíme akorát sami sobě, když budeme střelit těch sudů. Jo, tady se bude jezdit právě tudy, kudy jsme vyjeli. Takže tady budou všude ty jumpy a tyhle ty věci. No, to jsi teda skočil ty dýčku, tyhle, to je vymletej. Vocas. Jeď, ale dělej.
přímo k sudu najít. Paráda. To nám docela pomohlo, si myslím. Jo, speciální event. Až je nás to odhodilo. Tyjo, ten se otočil, tak to bylo hodně dobrý. No. Teďka do něj musíme střílet, aby jsme ho teda sejmuli. Tady ty policijní auto, to je jako záterasa. On by to objel úplně v pohodě. Aspoň, že máme turbo, to nám přidalo asi tak 5 koní. O, teď se to dobře seklo. Zase se ukládal video. Ale už mu to hoří. Takže je na tom vlastně hůř než my. Což je docela dobrý vědět. Pokud to tady nepošlo do zdi, tak bychom ho možná i mohli já. Akorát, že tu misi stranek vlastně budu muset opakovat, protože chci sebrat ten klíč. Ale to asi udělám až off screenu, to asi nemusíte vědět. Ale tady je druhý klíč. Prostě. Aspoň máme jeden. Seberem pak už jenom od té dodávky. To bude asi ta dodávka, o které jsem mluvil na začátku, že nevím, jaká to je. Pozor, sudy. Tohle by se možná hodilo sbírat. Lérka. Ty vole, vlak. Hoši. To jste někdo mohl říct, že pojede. Já nějak moc extrémně rychle mě přijde. A tam jede druhý. Tak to bych mohl sejmout. Tak. No ty vole, to jsem přesně potřeboval. To jako v tom tunelu se budeme motat, dokud nás nesejme vlak, nebo? Já myslím, že teď asi pojede z téhle strany asi na mě. Komplít, paráda! O, tak to bylo ostrý, viděli jste ten vlak? No, já jsem ho teda sejmu v tunelu, ale nevadí. This is Tammy Scarf. Those creeps have taken her. Yeah, but where'd she go? Someone's making fools out of us, my friends. Our guys had seized the money. Teď tam ty prachy nebyly. Teď jsem to viděl, jak tam nebyly. Now both sides have aces to play. The pig wants his bread, and Hutch wants his lady. Jasně, takže oni prostě. Looks like a little trade might be the order of the day. Oni prostě zajeli tuhle tu blondsku, takže ní bude muset příští asi v příštích epizodách asi zachránit. A tohle by teda byla druhá druhej, jak bych to řekl, no prostě druhá sezóna, epizoda 4. A to je tak všechno z dnešního videa, nevím, jak bylo dlouhý. A zkusím ho nahrát v HDčku zase, abyste si to trochu užili. A teďka budu nahrát asi ještě Minecraft, takže se s váma loučím a zatím zdarec.